Koukali jsme na ně na videu, na jejich defenzivu, ofenzivu. A samozřejmě máme nějaké věci připravené, které bychom chtěli v zápase použít. Myslím si, že bude hodně důležitý vstup do zápasu a doufám, že se nám to povede líp než posledně, co jsme tady hráli, že to jsme obdrželi brzo gól a ten zápas byl pro nás těžší. Tohle toho se musíme vyvarovat. To všichni tak vnímáme, že to je velmi důležitý utkání, vstup do toho turnaje. A pokud bychom udělali 3 body, tak by nás to mohlo posunout dál. A rozhodně to bude jeden z klíčových utkání této skupiny. Věřím, že ta naše forma stoupá, že i v tréninku je to cítit, že se ty zápasy blíží, že celý to euro a první zápas. Tak myslím si, že budeme velmi dobře připraveni. Přijde mi oproti tím zápasům, co jsme s nima hráli, že jsou teďko silnější. Hrají účelnější fotbal, důrazný, běhavý a jak říkám, účelnější, že prostě ne vždy to přehrávají, ale jdou kolmo dopředu, jdou točínku dlouhou přihrávkou a tam prostě jsou silní a z velmi dobrý obrany, takže ale je to ve skupině první zápas, pro nás taky první zápas, takže to bude to samý a myslím si, že to bude vyrovnané utkání a rozhodnou třeba maličkosti. Hodně důležitý zápas to rozhodně je a věřím tomu, že ho zvládneme. Klíčovej, nevím, pak samozřejmě nás čekají další těžký dva zápasy s těžkými soupeři, kteří jsou favoriti této skupiny, ale prostě tam to je taky za 3 body, jo, může se stát cokoliv, jak kdykoliv.